ta hra šťastná, že být úplně klidná, prostě jakože, a to je easy business, poslouchej tu hudbu, jak je klidňoučká prostě. Nemáš se čeho bát? Aaaa, já to rozmátím! Čink, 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 čink! Slyšte, slyšte, dámy a pánové, je tady Cyber Week se slevem až 80% na mobilní hry. Pouze na Google Play? Ano, ano, je to tak. Odkaz tady nebo tady. Akce trvá do 26. listopadu, takže musíte krychle. A když už jsme u krychlí, zahrajeme si jednu hru, která je ve slevě. A je to Geometry Dash. Geometry Dash. No tak rychle piš neváhy a instaluj a se svou kostkou upravuj. Geometry Dash, no tak rychle piš všechny kolmy pozbíry a nový levely odbírej. Jo! Jdem na to. Tady ta hra pro mě není vůbec žádná výzva, podívejte jak mi to jde. Si očekáváte, že tady se musíček bude vstekat. Tady to video rozhodně nebude o vstekání, protože Google byl docela jasný během domluvání tady spolupráce. Nemluvit sprostě. Máme první minci! Jak jsou tady ty hry, může někdo rozčilovat vůbec reálně? Já vím, prostě je to jednoduchá hra. Takhle budou vypadat všechny levely. Je to jednoduchá primitivní hra, kterou si může zahrát každý člověk, co si chce odpočinout. Jo, když jste náhodou vystresovaný, běžte si zahrát takovouhle hru, ta vás uspí. Tak jo, jdeme na další level. Wait a second, aha, to mě nějak nenapadlo v tu chvíli. Easy! A já jsem takhle mohl vzít minci, kdybych dropnul dolů. Hele, asi nebudu plnit challenge toho, že budu sbírat všechny mince, jo? Že tak ten level musel jít několikrát a to se mi nechce, jako třeba teď bych měl jít nahoru, protože jsem nevěděl, že tam mince nějaká bude. A opakovat to tady pořád dokola, že potom, aha, tak já příště pojedu nahoru. Na to si uděláme někdy nějakou jinou challenge, jo? Ne, takhle před koncem! Co myslíte, zapomenu na tu minci? Já si myslím, že na to asi zapomenu. I got this! Tak, držet se nahoře. Jo, druhá mince, real nice. Sorry, že já u tady toho nejsem tak schopný mluvit, jo, ale prostě já se potřebuji strašně soustředit. A třetí minci jsem nevzal, protože jsem nevěděl, že tam bude. Ani nevím teď, jak se k ní dostanu, když náhodou umřel. No a neumřel, takže třetí mince nebude, je mi celý to. Já znova nejdu, já chci projít celou hru. Kriste, co je tohle? To je nějaký Super Meat Boy, ne? No, tady ty věci, ale já vůbec neznám. Jak jsem měl vědět, jestli na to můžu klikat nebo ne? Možná jsem to měl vzít trošku postupně, abych nezačal hnedka těma nejtěžšíma levelama. OK. Na to přijde čas, jo? Já si zatím vezmu trošku takový ty jednodušší levely a já potřebuji zatím dělat taky ten malý practice, abych se tady mohl zívat a honit ego nad tím, jak je to všechno hrozně easy, jo? Tak to jenom projdeme tady ty a až budu přes ego boostěnej, tak potom teprve půjdeme na ty těžší levely. Tady ta hra se mi líbí hrozně v tom, že buď vám hraje krásná písnička v uších, nebo vám ta hra hraje na nervy. Tak jako tak, něco vždycky krásně hraje. Do prčic! Maximum focus. Ne, dropuje mi nahrávání. Sora, máme tady technical issues. Okay, ale pořád jsem neumřel, takže... Goddammit. Tak, nezapomeneme teďka na prachy, který jsem tam viděl zrovna v době, když to dropovalo. Ale stačí je tady jenom takhle úplně držet. To úplně nahoře a on tam projeletí. Jo, easy. Ne, doprčis. Proč jsem to zmášnul předtím? Ne, proč jsi neskočil? Řekni mi jediný důvod, proč neskáčeš ty jedna věci? Tak, money, real nice, easy business, pohodáris. A vidíte to? Vidíte to? To je důkaz o tom, že já jsem umíral jenom kvůli tomu, že jsem mi logoval mobil, protože jsem spustil nahrávání a on byl prostě výkonově to nedával, jo? Teďka za 125, jo? Je! Ne, to je moc matoucí! Jak to, že ještě žiju? I don't get it! Já jsem vyskočil, ale... Tady ta hra je věnována všem těm, co říkali, že neexistuje hra horší než Black Hole. Existuje! Tohle tu část tak nesnáším! Já nevím, prostě si mám vyskočit nebo ne? What the? Teď už jsem tam... Blil? Dám vám takový malej tip pro tady tu hru. Pořiďte si obal na svůj mobilní telefon, jo? Tak pojď mi, teďka to dáme! Oj! O! Ne, já jsem neviděl, že to bude raketka! Kašlu na money!
Kašlám, já chci ten level už projít. Ne, raketa! Já jsem na to zapomněl. Oh, to bylo tak so close. Tak další many, který propásnu, ale mě to je jedno. Já už nejsem žádný zlatokop, prostě jo. Jo. Konečně, to je ten super nudný level, mám za sebou. Tady ten souk se mi vůbec nelíbil. Proto mi tak nešel, mně se prostě nelíbil ten co. Tady ten level mi hrozně připomíná jeden song, jak on se jmenoval? GG Geometry Dash. Jo. Jak to, cože? Tak teďka, ale bych vůbec netušil, jak mám vzít tam ty prachy nahoře. O, no, sice mi ta chyba prošla, ale na podry už ne. A už to vidím, tam jsou díry na ty many. Tak kde je ta část, kde nemusím nic dělat, doprče se svědí obličej. Já nic nedělat, to mi jde. Jak jsem to měl udělat? Nic nedělat? Real nice. Ale stop this madness! Pauza. Já vím, co se teďka říkáte. Co to ten Šimon sakra dělá? Já zachraňuju svůj mobil. To je tak krásně relaxační hra. Miluju to. I got this. Čekat, jo, dobrý, stačí držet. Real nice. Money! Ne! Nechci znova plst. Jo, nahoru. Jo, nahoru. Oh yes. Ale proč se tady musí změnit prostě, že to jde najednou hlavou dolů? To se mi tak blbě ovládá potom. Ne. Normální gravitace. Jo, pojď mi, teďka to dojedeme. Jo, real nice. Takže musíme jít na další level. 2, 4, 6. level. Začal trošku pochybovat o tom, jestli to v tomhle lesplay dokážu dohrát celý. Easy business. Ne. Proč jsem skočil? O, já to chápu, já mám trefit ten prostřední, abych se tam dostal. Oh no, to se mi tak chce. Bam. O, I got this. Já jsem ale nic neviděl, to bylo moc rychlý, prostě já jsem tam neviděl nic, ale jenom spadnu nikam a mám hnedka vidět, co mám dělat. Bam. O, to je skills, vidíte to? Wow. Já jsem čekal, že tady budu nějaký prachy, ale mě už je to jedno. Já se žádnýma penězma hodit nebudu. Ne, druhá gravitace, moje největší slabina. Neslaším, že to zhůru nohama. Teď ale, co? Já jsem to mačkal! Takhle! Dobrý. To vůbec nechápu, jak jsem mohl přežít teda. Pojďme, musíme to udělat. Ne, mě padej sluchátka, to mě rozptýluje. Cítím se rozptýlen, teďka to nebude platit. Ale pořád jsem rozptýlen. Pořád mi padej sluchátka. Pojď, jedna ruka switch. Hop. Ne, já jsem si podržel tady ten lock button. A potom dává to. Proč mi to ta hra dělá? Oh shit, já prskám krev. Já jsem si prokoustu auto. Ta hra mě zabíjí. Proč se to seká? I don't get it! Proč se mi to seká? Ne, moje jediná slabina! Ne, jak jsem měl vědět! Teďka to jdu udělat, jo? Hele, určitě jsi. Teďka vůbec nevím, co jsem udělal špatně, jsem se vyskočil moc brzo. Nerozumím tomu. Teď vím, co jsem udělal špatně. Ne, myšino! Já chci projít aspoň tady ten level, prosím! Aspoň ten level poslední, potom už si s tím dám pokoj, vážně! Nedělám si srandu, ale prosím, nechte mi aspoň tady ten level. Dobré. Teďka to nejhorší, ne, to není to nejhorší, to je ještě lodička. Come on. Maximum fokus. Teďka to nejhorší. Bož, to nejde prostě, to nejde tady! Pam. Svědí mi obličej. Ne, já se nemůžu podrbat. Dostáváme se zase k ty nejhorší části vůbec, tak prosím. Prosím! Come on! Maximum effort! To je moc těžký! Ne, já
nevěděl, jestli můžu nebo nemůžu! To je dokonalá relaxační hra, dámy a pánové. Poslední level, prosím, nechte mi ho do tejto letsplaye. Prosím! Tak a nahoru, vezme ty money. Ho, takhle ústej jsem, já jsem vzal i ty money prostě. Ta hra ještě snaží být úplně klidná, prostě jakože... A to je easy business, poslouchej tu hudbu, jak je klidnoučká prostě. Nemáš se čeho bát? Aaaa, já to rozmátím! Do pr... Pojď udělat tenhle jediný level. Ne! Ne! Já se nenechám rozjet nějakou blbou skákací kostičkou. To už 90 pokusů. 90 pokusů! Je, začíná se to tady pěkně bortit. Konec tady toho let's playe. Prostě, jestli ho někdy projdu, tak offscreen. Já na to nemám nervy. Takže dámy a pánové, tohle to byl Geometry Dash. Je to skvělá relaxační hra. Takže jestli chcete příště nějaký další mobilní hry, určitě hoďte like. Jestli chcete pokračovat v Geometry Dash, napište to prosím do komentářů, protože mě hraje na nervy snad ještě víc než Black Hole. A jestli si chcete koupit tady tu hru, v popisku videa máte odkaz. Tady máte odkaz. A Cyberweek končí 26. listopadu. Mějte se parádně a díky Google za sponzoring tohoto videa. Zatím čus!